Pomoc s dosycením. Představte si před sebou maminku nebo tatínka. Začněte jedním z nich a potom tím druhým. A řekněte mu: vnímám tě. Dík, že mě vnímáš. Rozumím ti. Dík, že mi rozumíš. Přijímám tě. Dík, že mě přijímáš. Potom, pokud máte děti, představte si před sebou svoje dítě. Vnímám tě. Dík, že mě vnímáš. Rozumím ti. Dík, že mi rozumíš. Přijímám tě. Dík, že mě přijímáš. Jsi správně a v pořádku, takový, jaký jsi. Pokud to tobě půjde, zkus se na mě podívat tak, že ať jsem, jaký jsem, i já mohu být správně a v pořádku.